Tak jo lidi, vítám vás u mého dalšího let's play. Tentokrát je to na hru House 2. Ano, natáčím dvojku. A říkám to, co říkám u každého videa. Užijte si, pokud se vám video líbí, prostě dejte like, subscribe, zanechte mi koment. No a opět, už nevím, co bych do toho kecal, já myslím, že si přečteme tady to zajímavé intro, když tak to přeskočte, je to na vás. A já to teda přečtu, aspoň tak nějak tou mojí chatrnou angličtinou, takže. Legenda byla v... Aha, tak to jsem, měl jsem se aspoň trochu připravit to přečíst, no nic. Legenda byla v tomto domě, v malém městečku, které bylo zavřené a opuštěné, prázdné za nějaké dekády. Ten dům, že v něm byla nějaká asi rodina, ale jednoho dne všichni členové rodiny, táta, ženská, no prostě ta jeho žena, dcera, mate, já nevím, co to je mate, pane bože, asi nějaký syn, nebo já nevím, nebo, to je jedno, spáchali sebevraždu. Od toho času sousedé zavřeli, zavřeli dům pro dobro a mysleli si, že ten dům, který, ve kterém byly se udělali ty sebevraždy, je nějak prokletej. Někdo říkal, že slyšeli ženské screaming, jako křičení, nebo jak bych to řekl. A z toho domu. Nikdo se neodvážil jít do toho domu. Ty jo? Ano, já jo. Takže zmiz. Intro. The House 2. Takovéhle intro jsem v jedničce neměl. Za to jsem vám už říkal. Takže tady zabouchám na vrata. Nikdo? OK. Takže jdeme dovnitř. Jste nyní v domě. Tak jo. První růmka. Místnost. Obývák. Ten byla se předposlední místnost. Hezká fotečka, to musím uznat. September, nevím, neumím měsíce. 1964. Něco cítím neznámého v tomhle domě. Momentálně cítím ticho! Sorry, já mám totiž takové ptactvo a ty furt hřvou jenom. Aktuálně cítím to od prvního dne, co jsem přišla jako sestřička. Bojím se toho. Měla bych odejít? Já nevím, já typu, že jo. Hezká fotečka. OK. Rozhodně je to trošku líp zpracovaný. Takže teď tady zase budeme klikat půl hodiny. Ještě něco tady naklikat? Ne? Tak já budu se klikat i to. Líbí se mi, že to dělá hezký zvuk. Dobře no, OK. Haló, tak už se něco stane? Jako začínám se trošku nudit. Takže... Haló? Jdu nahoru? No tak. Na co se tady dá klikat? Jsem už na nic jiný... Počkat, aha. O, už tady čují z této roury. Takže nějak zahříváme. Drž hubu, naval to.
A už to něco seče. Tak ne. Naval. Halo? Slyšel jsem, že někde v domě je ukrytá kytara? Já fakt nevím. To asi nevím. Ty vole! Co je to? Já to chci vzít. Tak ne, no. Jo. January, to zase nevím, to mám za to leden. 4.19.65. Něco... něco mluvilo samo, něco, nebo něco jí, něco na ní mluvilo, něco se jí smálo v noci a něco někoho volala, nevím. No jest, klikneme zase, budeme klikat na to. Dobře. Tak naval to sem, tady tu fotku, děkuju. Ne? Ne, tak ne, no. Dceřina narozeniny, já nevím. Ty vole. No. Hezký ksicht, no ty vole. Hezký, moc hezký. Tak jo. Co bych ještě měl klik... Není! Co není? Ty tady určitě něco bude, já to vím. Něco tady na 100% bude, takže se neleknu. Já říkám, že tam něco bude. Jak mi prostě vždycky se něco změní, tak se něco stane. Takže... holy Bible? Holy shit, máme tady na to svatou Bibli? Holou Bibli máme? Co to, něco mi tady probliklo. AVGčko, ty vole, zájem, zavří okrom, je to fuk. OK, takže... holy Bible, holá Bible, tak jo? Tak asi na Bibli kašleme. Můžeme splachovat. Hezký, no. OK, máme tady ještě něco? Můžeme pustit vodu. Halo? Jak to můžu zase zatáhnout? Tak co mám dělat? Můžu pustit vodu? Neťukej! Halo? Jak dlouho na to mám mačkat? Haló? Tak já na to budu mačkat? OK. Ty! Jak co je? Ach jo, to není ropa. Ach jo. Já doufám, že to bude zase ropa. Co to je? A je, já jsem troll, já nevím, prostě jsem vytroleně. Jo, zase, že se omlouvá, za to, co udělala tomu jejich dítěti. Prosím, odpuste mi. Jo, teď se tím určitě něco bude, já už to vím. Tak za chvilku tady už je zase objevím nějaký to strašidlo. Ze záchodu bude teď taky ten zropa zase. Nebude. A tady? Dobrý. Tak co mám dělat? Na holou Bibli mám koukat zase. Co to je za haxny tam? Uká. Aha. Hezký nohy. Uká. Hele. Ty, kam ta ženská chodí? Nebo kam to chodí na manikuru, ty ve, to se mi líbí. No je zase nějaká vrtulka. Tak zase budeme splachovat hajzlu, mě to jako nevadí. Kuk! Furt nic, dobře. Tak halo. Tak co mám dělat? Kuk! Tak nic no, tak ještě jednou. Kuk! Tak ne. Neodpustím ti, počmarala jsi mi celou kompelnu, za to ti neodpustím, no. A tentokrát co kdyby zase ze záchodu na mě začala ten zropa, co říkáš? Ne? Dobře, pak ne, no. Dobře, tak já už nebudu splachovat hajzlu.
třetí. The bedroom. A můžu se vracet? Tady se nemůžu vracet, wow. Tak se s tím zatočíme. Nemůže to vydávat nějaký sound? Ne? OK. Navál. Tak ne, no. Tak co tady můžu udělat? Tady nic nejde. Certifikát o adopci Nicole Maty. Kdy oficiálně adoptovaná? Decembra 2004, 1963. Dobrý. Dej mi něco. Kas? Dobrý. Ticho. Tak ale naval mi to. Vy mi zase buší srdce strašně. Je opravdu dobrá ve schovávání. Nikdy nenajdu. Miluje hraní na schovávanou. Přichází každou noc. Ahoj. Tady máš médiu, hele, co říkáš? Nechtěla bys? Nechci to, ty čůzo jedna. Furt je ma... Joha? Tak ty jsi mi počmarala ty parch... To ty jsi mi počmarala tu koupelnu? Za to tě vyhodím, ty ve z toho baráku. Máš štěstí, že jsi duch. Jak bys letěl už z baráku. Věř mi. Tak mi nával toho méďu. Ty ukradnu ho, zabavu ti ho. Koníka tě zabaru. Zabaru ti ho. Počkej, co? Joha, to jsem se nevšiml. Takže je tady mamka, sestra, Samara a táta. Počkej, není to nějak bagnutý trošku do textury. Ticho buď, teď koukám na to. No je to bagnutý oxtex, to je krása, no. Navál, no tak nic, no co tady to? Nic, okej. Tak co teď? Neblikej! No, hezký, super. Ty vole. Hnusný ksicht. To čtvrtá místnost, pracovna. Tak, tady to zkusím zarabat. Nic, no. Tak co? Si můžu... A je tady trošku šedá. Je trošku šedota. Haló? Radiátor? A to ještě ty starý, jo? Okay. Tak co tady můžu naklikat? Toto? Toto? Ne? Jo, tady můžu rozsvícovat. Aha. Tady můžu rozsvícovat. Aha. To jsem je... OK, tak jo, tak rozsvícovat. Můžeme rozsvícovat. A to není všechno. OK. Tak jo, tak to je všechno asi, co můžeme dělat. Nitrický kyselinový jed. Kyselinový jed, to bych chtěl teda domů. A najednou to můžu používat, že jo? No je to, svítíme si párkrát. Zatáháme se za lanko. Tak ne, no. Ty vole. Haló, co můžeme ještě dělat? Tak já rozsvítím, zatáhám za to, zasnu, zatáhám za to. Tak co můžu dělat? Můžu rozsvícet. No, teď jsem to rozbil, výborně. Já bych to chtěl teda mít zapnutý. Tak co? Co se tady bude dít? Kolik natáčím? 15 minut. Necelých. Tak co bude se dít? Tak ne.
Ježiš, já musím jí rozsvícínou na to. Musím jí rozsvícínou na čtení, aha. Takhle jako já už nevím, co tady prostě kliknout. Tady. Už není co klikat. Tak když zasnu. Tak já nevím. Jsem se asi úplně slepej, ale já tady to hraju poprvý. Počkat. Tady jsem to... Takže mi hezky dejte dislike za to, že jsem to nemohl najít. To mi určitě dáte, já už to vím. Tak jo. Tak nějaká... V47, aha. Vypneme? Nemůže mě jít ještě. Nemůžu vyhodit něco tady z toho okna rozbitý hory, už je to prostě. No můžu tak acit, ty vole. Jo, to dáme, rupne to. To dáme. Jo, to vytáhnem. No tak asi ne, no. Tak si. Tak budem zase blikat se světem, no já fakt už nevím, co tady dělat. Víte co, já to stopnu a... Tak já fakt nevím, já si už to... Tak co s tím furt? Co s tím mám dělat? Nemůžu tady něco udělat ještě. Tak co s tím? Tak hele, já to střihnu a... zapnu to, až se tady konečně něco stane nebo něco. Takže zatím... OK. Tak už tady na mě někdo klepe. Nevím, jestli to bylo i předtím, ale už tady na mě někdo klepe, tak já se zasnu. Chce na tím něco jde udělat? Ne. Haló? Tak já... Co to je, tyve? Proč má na hlavě křoví? Proč má ta ženská na hlavě křoví? Hezký křovák, no. Čekat? Safe room, to je to poslední asi. Tak já si tady zase poklikám hezky, nevím ani na co už. Tak to už můžu jít do té safe roomu, do toho safe roomu. Já budu zase chvilku mačkat to. Haló, můžu něco dělat? Počkat, co ten dopis teď? No furt nic? Nemůžu vystát. Nemůžu to vidět. Jako jeho, já nevím, já tam prostě nevidím teď ani něco. No. Odpočuji v pokoji, moje chudé dítě. Tak teď už můžu jít někam? Nebo jako mám se oběsit? Jak? Tak co furt? Teď se na to jen kouknu? Ne. Jet můžu kouknout, zasnout párkrát, můžu tady vyp... Tak co mám ještě udělat? Ježiši, co to je, tyve? No, hezky. Takže... Co tady mám jako na... Co tady jako mám na cvakát? Co tady má nacvakát? Možná datum, kdy ona byla asi jako adoptovaná, nebo potom je tam bude určitě 9, ale jít půjdu, kdy to bylo 9, 6, 4, ne? Ne? Tak co tam má namačkat? Že se tam můžu vrátit? Nemůžu. Jo, můžu. Takže, jo, už se můžu. Takže asi, co to bylo tady? 963, aha. Nevím, hele, jako já jenom typu.
A jako myslím to, že když tam tak objevuje ta ženská furt, ta holka, že myslím, že by to mohlo být. Zase přijeli, tyve. Že by? Ne? Tak já nevím jako. Tady myslím, že to nějak má být. Nebo nevím. Já nevím, co tam má namačkat. 963, no. Tak jo, pardon, já jenom se trošku upšíknu. OK. Tak jako já vážně tam nevím, co tam mám co tam mám teda dát. Tak není to tady v tom working roomu třeba, že by tam byl nějaký, nebo že by to bylo tady to, co říkáte? ...1947, co říkáš? Dobrý, uhni. 4. Jo, otevřeno, otevřeno. Uka. Proč musím zemřít? Já chci žít. Nevím proč, nebo neometr. Nevím co. Nebo já nevím. Tak jo, co teď? Takže teď asi nějaký intro, takže... Co tam leze? Co to tam leze? Jo? Teď na mě bude nějaký jumpscare, to já už vím. No, určitě, že jo? Ne? Tak co ještě? Co ještě mám kliknout? Ťapky? Opatrně s tím, ty vole! Jsem safe rozbit, ty vole, takhle. Haló? Uhni, jak tím zase máču na ťapky. Uhni. Co se stane? Ahoj! Teď jak bude bouchneš, nebo prostě, nevím co se stane, ale vím, že na mě uděláš jumpscare, ne? Je mrko jedna. Joha, takže teď na ní kliknu a ona na mě udělá jumpscare, tak 3, 2, já to nedokážu, takže 3, ne? 2, 1, tak, ty vole, co to je za šeredu? Aha, tak konec no. Takže moc pěkné, takže opět jsme dohráli tuto hru. Tu Gamesu. Já to jako kdybychom chtěli zahrali ráz znova. No nic, tak doufám, že jste se video užili. Doufám, že jste si video užili. Pokud ano, zanechte like, subscribe, pokud hodně. Bude to pro mě velká podpora. No, zanechte koment, pokud se vám něco nelíbilo a chcete nebo natáčet nějakou hru určitou. A já asi nemám co dodat. A mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.